Máte za sebou druhý den na soustředění, tak jak se cítíš po fyzické stránce? Tak po fyzické stránce včera ta cesta byla trochu náročná, ale včera jsme to rozhýbali, dneska jsme měli ráno trénink v Písku, tak to bylo trošku náročnější po tom Písku, ale odpoledne jsme měli takovou kombinaci se střelbou, takže to bylo lepší, rozběhali jsme to a hladíme to, no, až do konce týdne tady a přijeli jsme sem dřít, takže se s tím počítalo, že budeme unavení. Byl hodně nervózní teď při té poslední soutěži, kdy se dostal vlastně až do finále Břevinka. Tak nervózní ne, kdybych prohrál, tak klukům rád popřeju, ale věřil jsem si tak, že jsem dokopal slabší nohou a nakonec mi to odměnilo za to, že jsem neprohrál. Na soustředění už jsi vlastně jako hráč Zbrojovky, tak jsi šťastný, že jestli už máš jasno, jak teď bude ta budoucnost vypadat? Jsem šťastný a jsem hlavně za to rád, že se to povedlo, protože už jsem vlastně chtěl někde zůstat, než jenom takhle putovat vlastně po hostováních. A jsem za to strašně rád, že už zase můžu někam patřit a jsem rád, že jsem tady s klukama, kluci jsou super. A jsem za to rád, no. Když jsi do Zbrojovky přišel, tak znal jsi vlastně z někoho z bývalých působišť? Znal jsem Filipa Blechu, byli jsme spolu párkrát na roďáku vlastně. A kluky jako od vidění, Matese Hrabinu vlastně z Opavy, to jsme hrávali proti sobě ještě v derby a i Texlika jako samozřejmě ze Segmě si vybavuju, Fatise, co přišel teďka, byl taky v Baníku. A jako kluky znám hlavně od vidění. Neměl jsem to tu tak těžké, že bych někoho neznal. Kdo na tebe vlastně vyzbyl na pokoj? My jsme se domlouvali s Blechičem, že půjdeme spolu, takže jsem s Filipem Blechou. No. Poslední věc, vlastně od malička si hrál v Ostravě, jak to teď budeš mít s bydlením? Na dojíždění to asi úplně není. No, samozřejmě si budu hledat byt v Brně, a protože dojíždění mi bylo jako těžké z Ostravy. Je to přece jenom po D1 a tam nikdo neví, co se stane a určitě si budu muset něco najít tady v Brně.